je samozřejmě toho víc, máte tady například Strauss, jako jsou moje monterky Strauss. Podívejte se, Sakio, kde to je? Tady, Strauss. Já mám teda víc zadělaný než ten périt na tom monitoru, ale jsem to já. Dámy a pánové, právě se nacházíte ve Farming Simulatoru s Františkem Hromem. Vítám vás tady všechny. Konečně vyšla nejnovější verze hry, kterou zbožňuji. Musím se tedy přiznat, že jsem se pouze koukal na ostatní hráče, jako je například Gamekeeper, je to prostě ten sameček, blablabla, něco. Hra je hodně farming a já nemohu u této hry chybět. Žádný brejle. Taky tady nejde úplně za každou, jako ten můj účest, není to tady, tak jsem dal účest hodně mu podobný. Jo, je to takhle prostě, jak si myslím, boty. Jaký jiný boty by měl být František Hrom? Podívejte se na to. Jsou tady gumovky, jsou sice zelený, ale není to vůbec špatný. Jsou tady kanady, kovbojský boty a my si necháme klasický gumovky, který má František originál. Pak jsem taky původně myslel, že bych si jako ze srandy udělal nějakýho knírače, ale rozhodl jsem se, že necháme to originál, jak je to, já mám občas jenom takový střednisko, takže monterky jsou moje, to se musí nechat. Zeturek tady není, ale tady Kubota například, tady Kubota je taky slušný pivík, máme doma sekačku Kubotu. Pořádnýho macka, to je jak vesmírná loce to řídí těma švihadlama před váma. V každém případě naposledy říkám, bereme si Strauss monterky, bereme si gumovky na nohu, klobouk nějaký kovbojský a zmizí mi ty vlasy, to ne. Pravděpodobně rukavice bychom si mohli vzít, protože budeme dělat v zemědělství, tak si dáme takový ty pracáčky, ty klasiky. Hnědý nějaký brejle jsme nechtěli. Potvrzujeme výběr a jdeme rovnou na farmu. Pak tady máme nějaký vstupní informace k této hře. Vítej na své nové farmě. Když dorazíš na svou novou farmu, je už dopoledne. Walter, tvůj dědeček, se už nemůže o farmu starat. Pravděpodobně už je starý, nemůže se o to starat. Jedinečný, předat to Františkovi. Akorát mi tak napadá, že jsem tam nikam nenapsal, jak se jmenuju, ale neptalo se mě to, tak to asi nechám být. Prohlídka s výkladem. OK, dáme si prohlídku s výkladem. Pokračuj klepnutím kamkoliv. Klepáme kamkoliv. Ono to... OK, tady mi ukazuje, že kde mám mapu. Tady vidím, že dneska je sluníčko, jaký je datum, kolik je hodin. Mám na účtě 100 000 euro, dal jsem si tam tu nejnižší možnou možnost. Nemůžeš tu jen tak postávat, což je jasný. Na farmě se nesmí jen tak postávat. V našem případě tady sedíme na židli jako párci, ale to nevadí. Jak se ovládá pohyb hráče, klasicky DASV, to je to klasika, že jo, jako GTAčko, pohledu hráče, myš, OK, jedeme. Jdeme pozdravit dětka. Tady vidíte, že někdo dělal dřevo a prostě tady nechal tu pilu v tom zařízlou. Ta hra se lehoulince seká, doufám, že to je tou hrou, že počítač si myslím, že mám dost dobrý na tuto i grafiku. Prohlídka s výkladem, s lidmi na své farmě a na určitých místech na mapě se dá poklábosit. Promluvit si s nimi můžeš stisknutím tlačítka L. Nazdar, dětko! Welcome to our lovely farm, kiddo. I'm glad you're here to continue the family business. Jasný, že rodinný biznis se musí držet hlava, nehlava. Ve skutečnosti je tenhle dědeček dost podobný mýmu skutečnému dědovi, který se jmenoval František. Nemenoval se Hrom, ale František to byl. Že to moc dlouhý, dědku, končíme. Já to jsou rozhovory, ty kreso. Kde nám asi vysvětlí, jak se mám zacházet s reaktorem. Jdeme. Budeme jezdit tam tím John Deerem, který tam stojí v té garáži, v té stodole. Počkej, on ale chce ukázat něco jiného asi. No, že tam se tam snad, ten děda se tam přemístil jak nějaký flash? John Deere nám nedá. Tak jo. Toto je sakra. Challenger. Co byl traktor? Já jsem chtěl teda toho John Deere.
Původně jsem si myslel, že tady budeme jezdit jako i zetelema, ale... OK, máme Challengera, za to máme zapřažený John Deere kultivátor. OK. Just like that. Nasedá se klasicky. Ečkem. Nastartovali jsme krásný traktor, Derek zase něco povídá. Jak mi nastoupíš, můžeš vyrazit, dojet na vyznačené místo a nechej si od Valtra vysvětlit první úkol. Zrychlit či zpomalit vozidlo VS, řídit vozidlo DA, takže klasika VSHD a my jedeme. Pomalu. Musíme toho dělu dráždit, že to ty zemědělci jsou dost alergický, vždycky, že jim větorem, tak z Denda, který mi ho půjčuje, mi vždycky jako kontroluje, takže třeba s tím jezdit pomalu. Dědek už na nás čeká u pole, my už tam každopádně vyjedeme jak naprostý gangstři, odevřeme buráky a budeme tam burákovat, protože podívejte se na tu nádheru. Držíme krásně rajon, nádherná práce, jedeme, nic nás tady nemůže zastavit, sakra. V každém případě pro měšťáky, nebudete to vodat až někam do tramtárie, prostě tady to také klasicky zastavíte, zvednete to, jo, my si couvneme, otočíme se do protisměru a pojedeme zase na druhou stranu. To je snad jasná věc, ne? Děda to kontroluje, tak co dětku, jak mi to jde, sakra. Stará škola. Vzpomeňte si na vašeho dědečka, jestli by vás nechal jen tak. Ten můj rozhodně ne, ten by tam skákal kolem toho traktoru a všechno, co bych udělal, by bylo špatně samozřejmě, jo? Protože my jsme pro ně byli mladý vemena, který vlastně neumí dělat vůbec nic. Ale hned tak to půjde, si koupíme nějaký můj oblíbený například, nějakýho Klase, nebo... Já mám rád jakože všechny traktory. Já mám traktory od malička prostě rád. Jo, byť nemám vlastního traktora, což je ale vlastně úplně jedno. Můžu si ho koupit, ale nevím, k čemu bych traktora měl. Můžu mít neustále k dispozici Majora, Zetora. Můžu mít k dispozici Kubotu, jako John Deere, do různý Klase. Můžu se ve všem, co tak nějak je možný. Můj nejoblíbenější traktor 7745 Zetourek. Milý chatbote, jak se v Farming Simulatoru sundává přívěs? Jakým tlačítkem, prosím tě? Mimochodem je to nádherná stodola, to je takový ten americký styl stodol. Takový ty mistři hazardu, jsme si přejeli ten kultivát. A můžeš vědět, že mě rozčiluje ten dědák, mluví hrozně pomalu, ne? Já prostě potřebuju už, aby jsme jako něco dělali, nějaká aktivita. Obecně v životě mám hrozně rád akci, a ne takový to možná to znáte. Ve škole jsem měl obrovský problém udržet pozornost, že učitelka měla prostě jako ta husa, něco vykládala, nikoho to nezajímalo, že to říkala záživně tak, asi jako kdyby to říkal Stalin, tyhle. Teď nikoho to absolutně nebaví, všichni na ní čumí zadrženou hubou, usínaj. A to samý je tenhle ten děda. Tak jo, kamarádi, právě jsem našel řepku ve svém secím stroji. Tady nám to děda přesně říká, že musíme mít všechno v méku. Najmi si pomocníka háčko. Máme tady nějaký Massey Western Combine. Vle. Jedeme, rotary 8570. Jak říkám, jediný kombajn, kterým jsem jel, je New Holland. Starší New Holland, nevadí, jet v kombajnu byl můj dětský sen, splnil jsem si to až letos, kdy jsme točili to video s Františkem. Tady nám jezdí tím challengerem nějaký zaměstnanec. Kombajn je takovej prvít, který prostě leží celý rok pod plachtou nebo v nějaký stodole. Ale pak přijdou žně a ten stroj je naprosto na roztrhání. Jo. A když se zemědělcovi v tuto čas rozbije kombajn, to je hrozný, to je neuvěřitelný problém. Teď si vemte, že ta mašina stojí hrozně peněz. Údržba toho stojí spoustu peněz. A využije se pouze pár dní v roce. Jinak pro všechny pevíty, chceš mě podpořit, dej sem like, dej sem odběr, budu ti hromově zavázaný. Pokud tě nebaví let's play, zase nevadí, nalidni na můj Instagram, na můj TikTok, anebo si počkej na tomto YouTube kanále, na nějaký hromový akční video z mý stodoly, kde se zase vydáme například do lesa, nebo pojedeme s Terou někam na dobrodružství a uvidíte mě real life. V každém případě, kdo se chce koukat na let's play, jdeme na to, po všech odběrách, lajkách a komentách, jdeme dál zkombajnovat toto pole. Je to malý kombajn, budeme ten real dělat, ale to nevadí, měli bychom se trošku zapojit celou tu žací lištu vlastně
V reálném životě k tomu ještě přijde traktor a ten kombajn vlastně by měl začít z druhé strany, aby tuhle tu lištu, to rameno, který vidíte tady vlevo, mohl vysunout a zároveň tu sklizeň sypat do valníku nějakému traktoru. Musím říct, že mi to tu nesmírně připomíná Švýcarsko. Ve Švýcarsku jsem žil několik let a hrozně se mi ve Švýcarsku líbilo. Zemědělci tam byli na každém rohu. A všem určitě doporučuji, pokud přemýšlí, jestli někam odjedou. Já vím, je moderní přemýšlet nad Amerikou, je tam Mariánek, je to taky to první, co každého napadne, Amerika, jako by jiný země neexistovaly. Ovšem, já si myslím, že Švýcarsko a například nějaký Lichtensteinsko a takovýhle země jsou krásný na život, umožňujou neuvěřitelné množství možností, které tady nejsou u nás. Přele doporučuji. A teďko ještě přemýšlím, když máme to pole zkombajnovaný, kolik se do toho kombajnu vleze. Tady si myslím, že vidíme, jak to tam padá. Pravděpodobně teda OK, sklízíme pšenici, plní se nám sýpka, už to nějakých, ten zásobník má 33%, je plný. Tady to ještě zkusíme vzít, jestli se nám to vejde, maximálně se otočíme, prostě pojedeme ještě jednou a asi to pobere. To jenom je grafika prostě taková. Bereme to pole celý. Děda nás zase pochválil klasicky. Tak jo, skoro se tu stala tragédie, skoro jsme přijeli dětka a nabudali jsme si do kombajnu. OK, jsme tady. Yes, počkáme si na vykládku, máme tam asi nějakého zaměstnance, nebo to vládá ten náš dědeček. Podívejte se, jak to krásně sype. Jak to nádherně sype. Naše první sklizeň, kamarádi. Ta hra je hrozně intuitivní, prostě to je v pohodě. Kde je ten kámoš toho dědy? Yes, pravděpodobně to je nějaký farmář, jenom jako nějaký soused. Jsem to chtěl vzít také přes to křoví, ale doufám, že nám to třeba zkrátí cestu. Že mu trošku, jo, trošku mu projedeme tady. No ten bude mít radost, že mu to vezeme po poli, tyve. Ale jak vidíte, to pole neničíme a nám to zkrátí cestu. Ale řekou asi neprojedeme, takže musíme jít stejně. Offroadově to tady zase vybereme, klasický offroady. Podívejte se, jak to... A, parádní sklon. Nádherná práce, nádherná práce. Stopka na to, kašlem, že máme traktor, my vždycky vyhrajeme. Je to úplně jasný, ičkem to tam vykopíme, jasná věc. To jde jako po másle, dámy a pánové. Nádherná práce. To je škodovka, to je Enyaq, ne? No, takže mají asi nějaký partnership se škodovkou. No jasně, dík nevím, Kodiak. Jo, kamarádi, vracíme se zpátky s návěsem. Právě jsme prodali pšenici, zasadili jsme řepku a tak nějak jsme se seznámili s Farming Simulatorem 25. Na tu hru se čekalo hodně, pokud vím. Já už jsem ani nekupoval 24, hodně jste mi psali, ať hraju Farming, ale už jsem mi nechtěl kupovat Farming, když jsem věděl, že za chvilku vyjde 25. Hej, tady je vyvoněná, je to v pohodě, tady jsme brali značku. Jedeme tady s traktorem Challenger. A vím, že jsme tam ještě ve studiu viděli nějakého John Deereka. Dámy a pánové, je tady škodovka. Jen tak. Enyaq, jsem se lehk, že tam je blbě napsaný, jsem se právě lehk. Zdále, že to už je jako v GTAčku, že to je podobný, ale že to není ono a ono to doopravdy je Škoda Enyaq, takže tato hra má v sobě škodovku Enyaqa. A i tak mě zajímá, co se stane, když jedem do vody s tím traktorem. Měl pořád mě vydržet. Jo. Takže jsme se traktoru vlastně okamžitě museli vylézt, že jsme s ním jeli do vody, to asi ještě nikdo neudělal ve Farmingu. Nevím, jak to jako vysvětlím svýmu dědovi, že jsem ten traktor utopil v rybníku.
asi to bude hodně vysvětlování a hodině možná děda nebude moc spokojený. Dědo, prosím tě, trošku se stal problém, jeli jsme se aktorem do rybníka, vlastně jeli do řeky. Já jsem to chtěl zkusit, co se stane, dědo, víš? Vezeme si tady na korbu a budeme přemýšlet o životě. Já se s váma loučím, vidíme se u dalšího videa, dalšího stylu farmingového videa. Pokud tě tahle tvorba baví, okamžitě tam dej nějaký hromový odběr, like, napiš mi komentář a vidíme se zase příště. Tak zdar.